Dobrý den. Dobrý den. Představovat vám docenta Jiřího Bílého není nutné, protože už jsme spolu natočili několik rozhovorů. Ale kromě toho, že to je, že jsme kolegové, tak jsme byli spolužáci. My jsme se poznali v roce 72 na imatrikulaci na právnické fakultě a od té doby se známe. A teď, když už jsme teda jaksi v pokročilém věku a scházíme se občas, tak v podstatě všechny naše hovory končí ve vzpomínkách na naše mládí na fakultě. No, tak jsme si řekli, že bychom to mohli nějak uceleněji pojmout a popovídat si o této době, protože mimo jiné pohled dnešní mladé generace je na to mnohdy zkreslený. Zkreslený jednak nedostatkem informací, ale jednak i záměrně, že někteří naši kolegové, a četl jsem několik takových článků, zcela záměrně vykládají doslova nesmysly o školství v té době. Takže se pokusíme si o tom popovídat, no a zjistíme, že ve srovnání s tím dnešním školstvím najdeme určitě celou řadu negativ v té době, že to je nesporné, ale celou řadu pozitiv, poněvadž je, myslím, všeobecně známo, že to dnešní školství spíš tedy jaksi je kvalitativně horší, než tedy bylo v minulosti. A to na všech stupních, včetně tedy vysoké školy. No. Samozřejmě bylo tam celá řada negativ, zejména v té oblasti materiálního zabezpečení že té školy, takže tam asi můžeme začít. Že? Právnická fakulta byla na zeleném trhu než tehdejší náměstí 25. února a byla obnovena v začátku 70. let, že? A dostala budovu po bývalé státní spořitelně. No, bývalé ještě cyrilometodějské záložně. Jo? No a takže dostala tohle. Ovšem samozřejmě ta spořitelna byla v přízemí a nad tím byly kanceláře a byly byty. No, takže se ta fakulta postupně rozvíjela, jak se ty kanceláře, jak se ty byty vystěhovávaly a tam se dělaly různá tedy kanceláře, fakultní a seminární místnosti, že já už jsem při jiné příležitosti povykládal, že jsme z občanského práva měli nějakého doktora Otýpku, který nás učil na semináře, byl to předseda soudce krajského soudu, a on tam bydlel. A zrovna shodou okolností jsme měli semináře v místnostech, kde byl jeho byt, a říkal, to tady byla kuchyň, tady byla ložnice a tak dále. No a postupně se to, ta fakulta takhle jaksi budovala. Zapomněl jsi na největšího konkurenta na budově, která byl, a to byl pohřební ústav. No, to chci právě říct. Když se člověk postavil čelem proti té budově, za zádama měl Parnas, tak po levé straně byla mlékárna, na rohu byla mlékárna, a na pravé straně byl pohřební ústav. A takže oba tyto objekty fakulta zabrala a postupně se tam jaksi rozvíjela, zejména tam byla knihovna potom, no, no. A tak dále. Samozřejmě problém byl to, že tam v té budově nebyla žádná nějaká velká místnost, která by tak byla posluchárnou, takže fakulta nikdy neměla nějakou posluchárnu velkou, akorát dole byla jakási aula, která ovšem tak byla spíš proti dálkaře, že a tak dále. A takže jsme vždycky chodili přednášet někam jinam, nebo tedy my tedy na přednášky někam jinam. My jsme tedy chodili na lékařskou fakultu, na biologickou fakultu, a to bylo dobrý, to bylo klasická posluchárna, která tedy jaksi plně vyhovovala, pak to nějak zrušili a když už jsem potom učil, tak jsme běhali po Brně, po různých, ale to už je trošku. Ale my jako i studenti jsme chodili po Brně, já si vzpomínám, že nejčastěji to byla Sokolovna v Husovicích, kde jsme chodili, tak tam to trošku připadalo spíš jak nějakou taneční zábavu, protože jsme seděli u těch stolů. No my jsme, nebo na botanické,
To byl nějaký kostel, že jo, odsvěcený. Husův sbor, ano. A my už jsme jako na střední škole tam měli taneční, jo, takže jsem to důvěrně znal. Ale to už je trošku. Takže toto bylo nesporně negativa, že tedy dneska má fakulta obrovskou budovu, která to je. No. Ale samozřejmě, když chceme hovořit o fakultě, fakultu tvoří lidé, tvoří učitelé, tvoří studenti. Jeden náš kolega říkal, že se učí klidně v cirkusový šapito, že to je jedno, ale jde o to, jak kvalitní jsou učitelé a jak kvalitní jsou studenti. Takže ono to všechno vytváří jeden celek. Je faktem, že ta budova byla pro nás nešťastná v tom ohledu, že tedy to byla pojišťovna, která měla uspůsobený úplně jiný prostředí. Tenkrát nám tedy tu původní fakultu nevydali vojáci a buví, kdyby nebyly ty problémy v roce 89, kdy si nám to ještě vydala po zálivu, třeba jak byla válka v zálivu, tak už zase ta armáda získala prestiž. A je faktem, že jediný prostor, kde se dalo přednášet, byla tedy ta dvorana, kde vlastně chodili klienti, a tam bylo i architekty vytvořeno tak, aby tam nebylo slyšet, když vybírali z knížek, takže jako přesto, že se tam dělalo spoustu tedy opatření, třeba zvukové stěny a tak dále, tak slyšet tam nebylo a nemělo to ten problém. Do fakulty se dalo dostatek peněz, ale všechny ty změny, když máte špatně rozvrženo, tak nikdy nevyjdou nějakým výsledkem. Já si vzpomínám na jednu seminární místnost, myslím, že to bylo číslo 1, kde teda nebyl vůbec přístup světla, takže se tam svítilo celý den. Tohle v přízemí, že? No, v prvním patře teda. No, v prvním patře, teda naproti plánu. A tak někdo vymyslel, že se tam jako dostane trochu světla světlíkem. Tak vybudovali okno. To okno všem nevypadalo příliš pěkně. Tak někdo vymyslel na to tedy nějaký závěs. No, ten závěs někdo ukradl a nakonec tedy světlík se zase tedy zazdil, takže to je ten problém. Ale důležitější je studium, ne jenom ta budova. A musím říct, že poměrně to studium bylo založeno na hodně teoretických oborech. Jako po celou dobu studia vlastně existovaly ty teoretické obory, tenkrát ještě neznělo to módní heslo jako člen k praxi, což říkají většinou lidi, kteří nikdy v praxi nebyli. Takže proto tedy jako to tak někdy funguje. A když se podívám na to studium, tak to mělo vlastně dva takové okruhy. První a druhý ročník byly vlastně ty teoretické a přípravné disciplíny. Spojovacím oborem bylo tedy ústavní právo, které myslím začínalo někdy v tom zimním nebo letním semestru, už si nespomínám. A potom byl ten další okruh a tam byly vlastně ty pozitivně právní obory. Ten program studia byl také ovlivněn tím, že fakulta trvala za nás tedy třetí rok, takže musela tedy počítat s tím, že musí upravovat program jako podle toho, jaké má učitele a jak se tedy ty obory dají udělat. Mnoho těch učitelů bylo z jiných fakult, protože fakulta ještě nebyla plně soběstačná tedy k tomu, aby mohla vést tedy ty všechny formy studia, to znamená jak přednášky, tak semináře a tak dále. Tak to znamená, že základem tedy toho studia v tom prvním a druhém ročníku byla teorie státu a práva, kterou nám tedy přednášel Eduard Kučera tedy z Prahy. A který na přednášky lítá letadle. Ano, já můžu říct svoji vzpomínku, kdy paní Balníčková, což byla sekretářka, myslím, děkana,
jako když jsme začali odcházet z posluchárny, že jako přednáška nebude, tak rozpráhla ruce a křičela, pan profesor je v Bruselu, ale on se určitě vrátí, takže to bylo takové komické, že odchlodili to letadlo někam. Byli tam z Prahy do Brna, pravidelně tam zpátky. No tenkrát to nebyl problém ani pro fakultu, protože to stálo 90 korun. Přesně tak. Takže jako to nebyl zase taková horitní suma i tenkrát, jako aby do toho fakulta nemohla investovat. Problém byl u toho oboru, že profesor Kučera tedy přednášky vedl podle svého systému, bychom řekli, který měla reprezentovat jeho učebnice, ale i ta se odlišovala od toho, co on mluvil. A potom jsme měli asistenty, kteří všichni ještě šli podle učebnice profesora Bohušáka. Takže my jsme byli v takovém, jako bychom řekli, lehce bychom řekli, ambivalentním postavení, že jsme museli vědět, s kým mluvíme, a tedy odpovídat na otázky podle toho. Jako, takže to byl tedy hlavní tedy ten problém teorie. Samozřejmě my jsme měli z toho velký strach. Jako si vzpomínám, že jsme měli obavy z teorie státu a práva, také to vyvolávalo teda úplnou, bychom řekli, horečku, jak se přihlásíme na zkoušky, takže tam téměř byla malá výtrženost. No k tomu se dostaneme. Takže v tom potom dalším oborem byli... No, k té teorii ještě je třeba říct, že tehdejší teorie státu a práva vlastně v sobě spojovala dnešní dva předměty. Jo, to byla teorie státu, ano, státovědu, ten dnešní státovědu a teorie práva. Že? Takže ono to bylo vlastně dvojsvazková učebnice, tlustá, takže ono se to naučit, ty marxistické fráze nebylo tak úplně jednoduché. Ano, navíc jako ta učebnice nebyla kvalitní. Říkal jsem už předtím, že v podstatě to zřejmě napsali pro profesora asistenti a ty to nevždy dobře pochopili, takže tam byly doslova, abychom řekli, i nonsensy, které se nedalo ničím odůvodnit, takže nakonec profesor rezignoval a křičel, já neodpovídám za to, co jsem napsal v učebnici, takže to byla trochu komická situace, ale tak jako my jsme také měli ještě Bohušáka, taky jsme ho tedy studovali. Pro mě to byl velký zážitek, když jsem ho tedy na setkání... A ten byl ještě tlustší. No, ten byl ještě tlustší. A jako na setkání kateder teda jsem ho osobně poznal, tak to byl pro mě zážitek, protože ho jsem znal právě jenom pojem a tedy ty skripta. Dalším oborem teda byl tedy ten historicko-právní blok, jako v té době ještě římské právo nebyl jako samostatný obor. Dokonce i v Bratislavě byla zrušena katedra římského práva. No, prosím tě, tady bych tě opravil. Byl. Z začátku byl. Jo. Já jsem z toho dělal samostatnou zkoušku u Valdy Rufuse. Taky, ale ono to bylo začleněné v rámci všeobecných dějin. Ale zkoušel se to zvlášť. Jo? Ale bylo to jako součást tedy toho oboru. Nevím, proč zrovna římské právo bylo jaksi jako ostrakizovaný, jako že ani klasikové marxismu nikdy proti římskému právu nic neměli, naopak se o něm vyjadřoval velmi příznivě, ale je faktem, že jako římské právo bylo v této omezené podobě, že tedy to bylo jako jedna část všeobecných dějin a se zvláštní zkouškou za jeden semestr byly zde skripta tedy profesora Cvetlera, které vlastně měly nějak 70 stránek, takže tam nebylo nic obsahové. Takže v tom smyslu tedy to římské právo nebylo zase tak obsáhlé a náročné na studium jako dnes, i když já se přiznám jako student, jsem taky byl z něho vylekaný, takže jako jsem šel s velkou nejistotou jako na římské právo. Potom tady byly tedy všeobecné dějiny a bychom řekli a
a tedy dějiny socialistických států, ty nás měl Eduard Vlček jako, jako přednášející, on se ho měl velmi rád, protože jeho přednášky byly zajímavé a co jsem oceňoval na něm, že se tedy, tedy jako nesnažil zakrývat některé věci, i když je teda nekomentoval nebo tak, ale v podstatě snažil se nám přinést objektivní pohled tedy na ty sovětské dějiny a tak dále, že to jako nám zdůraznil, že když telegraf byl zdarma, tak on žádný nefungoval, takže svým způsobem tedy jako nebylo za co platit. Nebo za co platit, takže tak a i takové věci, jako proč rozpustil Lenin Sověty, tak i to dovedl jako nějakým nám podat decentně politicky prozíravě na tu dobu, jako bychom řekli, ale dovedl to tady podat. Co se týče těch všeobecných dějin, tak to měl profesor Cvetler, nevím, jestli tam přednášel ještě někdo jiný, ale ten tedy bylo zajímavé, bychom řekli, na dnešní dobu, že byl nově tedy do tohoto oboru pojat tedy i tedy právo muslimských zemí, státu a práva muslimských zemí, což bylo tenkrát výsledkem zbližování s arabskými zeměmi, především s Egyptem, takže i o tom jsme tedy jako tam dostali informace a především tedy tam byly i dějiny tedy těch států nám blízkých, jako v tehdejší době, jako bylo Rumunsko a další. A jako to bylo tedy, bychom řekli, tehdy jako dost jako zajímavé. Mně se líbilo na profesoru Cvetlerovi, který vysvětloval 2 hodiny asi nádherné kořeny rumunské kultury, ale potom řekl, že tedy ten výsledek dneska nepřečím ty slavné kořeny. Takže svým způsobem také dovedl tedy, bychom řekli, i nějakým způsobem to vtipně okomentovat. Tak, co se týče toho, sama přednáška sama o sobě byla tedy sociologie práva. Zaprvé proto, že nebyly žádné skripta. Ani učebnice nic. Nebylo nic. Asi polská knížka vzdálená. Ano. A nějaký sociologický slovník, co se měl používat. A druhá věc, jakože tomu přednášejícímu doktoru Mládkovi nebylo rozumět. Ne. On ještě sedl na malou stoličku, takže pouze tedy nad tím stolem byla vidět hlava, že to bylo něco jak Maňáskovi divadlo. A jako on měl ten zlozvyk, že neotvíral ústa, takže jenom tedy jsem tam probleskli tedy zlaté zuby, ale to bylo tak všechno. Ale nebylo mu rozumět. Já se přiznám, že se s několika kolegy jsme zorganizovali, že jsme sedli hodně blízko a snažili se to, co řekl, napsat. A vydali jsme takové pokoutní skripta. A my jsme se s toho tam učili. Ano, byly tam chyby, protože my jsme mu nerozuměli. Že by to nemělo smysl. Ano, tak to přesně tak. Ale nejkomičtější na tom je, že když jsem se v 81. vracel na fakultu, tak ještě tady tyto skripta naše fungovaly. Takže jako jsem to viděl mezi studentama. Takže bylo to dost náročné. Ta sociologie práva ne tím, co se přednášelo, ale tím pochopit vlastně, co se nám chce přednést. Doktor Mládek byl jeden z těch, který ostentativně tvrdil, že ho věda nezajímá, že on přišel na fakultu z toho důvodu, aby měl dva měsíce prázdnin. On je bývalý prokurátor. Ano, byl. A navíc jako sám o sobě jako neuznával jako normativní systém módu, což teda jako prokazoval tím, že chodil tedy často takové, bychom řekli, v podobě, které bychom řekli až komické, že nosil hnědou tedy rádionku, zelený hubertus a ženský košík. Hroutěný košík. Ano, na který měl namalovaný nějak ručně květy, takže
pokaždé, když šel z fakulty, tak na zeleninu, to si do toho kupoval zeleninu. Ale to já už nevěděl, ale je faktem, že byla to svým způsobem velmi taková, bychom řekli, kuriózní postava. A potom jsem ho ještě zažil jako, už když jsem byl na fakultě, jedna chodil za kolegyní Kadlecovou, většinou s průhledným záměrem si zavolat. A když tam nebyla, tak mě nikdy taky navštívil s tím, že se zabýval tedy dějinami starého Hobzy a měl tam nějaké latinské listiny a potřeboval některé ty pojmy konzultovat. Takže jsem se s ním takto neoficiálně vlastně později setkal a byl to docela příjemný člověk, ale měl zvláštní názory. Vzpomínám si, když ty skřtil, nebo jsme zapíjeli tvoji dceru a on přišel a řekl, že mi dítě je sobestrý, takže to zrovna nevpadl, nezapadl do té společnosti, která tam seděla. Takže byl to zvláštní člověk. No. A takže to byly tedy ty sociologie práva, potom samozřejmě tam byly z těch historicko-právního bloku, tedy i dějiny dělnického hnutí, o tom ty budeš asi hovořit. Takže jako byly tam i další obory, dokonce ve druhém ročníku jsme měli něco jako kybernetiku, vedejším doktorem Klestilem, který jo, vlastně, jsme měli jako... Ono se to jmenovalo správní věda. Správní věda, ano, to jsem zase nevěděl. Já. A je faktem, že on docela zajímavě vykládal o těch ekonomických modelech na západě a vedle toho tady i o té kybernetice, takže to byl vlastně tenkrát takový, bychom řekli, předchůdce dnešních počítačů, kdy jsme nevěděli, co to ještě je. A když jsem byl já na fakultě, tak počítač měl rozlohu jedné místnosti a chodili jsme tam se síťkou na vlasy, aby náhodou nějaký vlas nezastavil ten počítač. Takže a dokonce jsem absolvoval i kurz jako počítačový, jako, když jsem s ní hodnici neodnesl, tak to byla ta prehistorie tady těch počítačů. Dneska, když vidíš člověk ty počítače, tak říkám, to je jako, jak je to, v tomto pohledu je to už velmi vzdálená doba. Takže velmi obsáhlým oborem bylo také ústavní právo, tím, že zahrnulo nejen tedy pozitivní právo, právo tedy Československa, ale byla tady teorie tedy ústavního práva a historický přehled ústavních modelů, takže to bylo poměrně obsáhlý obor, dvousemestrální. Přednášel nám docent Zdeněk Webera a takovou duší teda katedry byl tedy doktor Kroupa, který zde byl trošku trpěný, protože byl vlastně takovým, bychom řekli, pravici jako toho prvního děkana. A ten odešel, myslím, že odešel do Švýcarska. Do Německa. A jak si on tady zůstal a byl v takovém, bychom řekli, dost nedůstojném postavení, protože jak si s ním vymetali všechny kouty. Takže to byla ta situace na ústavním právu. A řekli bychom, že ústavní právo nás, tak jak si bychom řekli, povlovně dostalo do těch pozitivně právních oborů, jako, a potom už začínaly tedy ty všechny tedy ty pozitivně právní obory, ať už bylo to občanské právo hmotné nebo procesní, a správní právo, trestní právo a další. Snad bude zajímavý, že byly zde některé obory, které dneska neexistují, například hospodářské právo, které vlastně bylo takovým specifickým právem tedy národních podniků. To
kteří samozřejmě nebyli tedy, neměli rozdílnou vlastnickou strukturu, všechno to byly tedy organizace státu, ale i mezi nimi vznikaly spory a ty se potom řešily tady tím hospodářským právem, bychom řekli, takže státní arbitráži, tak. Tak a potom tedy jako bylo třeba pozemkové právo. Zemědělsko-družstevní právo. Myslím, že to měl, že jsem byl uskutečný. No a začínal, u nás ne, právo životního prostředí, což tedy byl údajně jaksi průkopníkem toho Bolek Pospíšil. Ale to mám pocit, že my jsme to už ještě nezažili. Tak on to byl, profesor Pospíšil byl taky zajímavá figura, on to byl člověk velmi vznětlivý, bychom řekli, ale na druhé straně velmi pracovitý, takže bychom řekli, on také odevzal kus života vlastně té fakultě, aby se rozjela, po té administrativní stránce byl dlouho tedy proděkanem a to si také vybralo na něm, na jeho zdraví tedy daň. Myslím, že měl několik infarktů a potom při přijímačkách, který když ho odvezli do nemocnice, tak nakonec se rozčilil a umřel. To znamená, že se stal takovým člověkem, který tu práci vlastně bral i v těch těžkých dobách, kdy sám měl myslet na své zdraví. Já jsem ten čas se přátelil taky s jeho synem, Takže vím, že byl to člověk velmi vzdělaný a část té knihovny, jak jsem už někdy ti řekl, tak jsem tady i koupil, nemohl jsem všechno koupit, ale bylo vidět, že v těch historicko-právních, třeba v římském právu, on si potrhoval a dělal si poznámky, takže to nebylo jenom tedy stafáž jako v knihovně, ale že i s těmi publikacemi tedy pracoval. Nebyl to teda nějak po nás studenty moc příjemný člověk, on byl trošku sarkastický někdy a tedy takovým měl trošku takový styl, bychom řekli, ironický, ale dneska ho zpětně uznávám jako odborníka, všichni jsme nějací, ale a on tedy byl to člověk, který byl tenkrát na svém místě, protože vždycky každé založení fakulty, nebo rozjezd té fakulty, ono to nestačí jenom založit, ale ono to chce takových 10-15 let, tak to chce hodně sil právě těch prvních kopníků, kteří tu fakultu rozjíždí a dávají dohromady. Sám jsem byl u takových zrodů ještě dvou fakult, a to jednak Olomouce a jednak tedy Právnické vysoké školy v Bratislavě a vím, jak je to tedy náročný a pozorujeme, že i ty studenti vždycky v těch prvních ročnících se chovají podobně, jo? Pořád se někde ptají jako a tak dále, jsou takový jako dezorientovaní. Takže to byly ty pozitivně právní obory, ale chtěl bych zdůraznit, že i zde byly obory, které byly teoretické, i v tom druhém bloku toho studia a vím, že tam byla třeba marxistická filozofie, kterou měl profesor Macháček. On teda na jeho přednášky mnoho lidí nechodil, zaprvé to bylo velmi brzo ráno, ale jeho přednášky byly zajímavé i z toho důvodu, že on jako španělský interpretarista nemusel si dělat nějaké politické ohledy, takže on mluvil tedy jako poměrně zajímavě, takže byl tam kroužek, asi nás bylo asi 6 nebo 7 lidí, kteří jsme tam chodili, no možná do 10 nás bylo, kteří jako to brali jako, že mluví zajímavě. Většina lidí, protože to nebylo vymáháno, na ty přednášky nechodila, ostentativně bychom řekli, ale jako ty přednášky opravdu byly tedy v tomto ohledu tedy zajímavé. Byly tam samozřejmě další teoretické obory, které zde byly, takže jaksi jako
ta fakulta naplňovala to, co si myslím, že na fakultě by člověk se měl setkat i s věcmi, které v životě nebude potřebovat. Ale je důležité, že o nich ví a že má o nich nějaký základní znalosti. Sociologii práva nikdy nikdo nevyužije, ale měl by o nich něco jako odborník vědět. A v tomto smyslu vždycky já to připodobňuji v jinému sklípku, to je dost vlastní příměr, že tam také člověk chodí a koštuje vína a ne všechny bude pít, jako, ale si tedy zkusí a v tomto smyslu si myslím, že to bylo dobré. Dneska ten prakticismus je teda jako přímo takovým základním tím, bychom řekli, takovým programem těch fakult, co nejvíce se přiblížit praxi, ale sám vím, že praxe se učí jenom praxi. No a ještě můžu přerušit, přesně tak, ale výhodu tehdy to mělo, že vlastně ti učitelé, kteří přišli na fakultu, to byli všichni praktici. Oni všichni přišli z praxe, od soudu, z prokuratury, z hospodářské sféry, všechno to byli praktici. No, vlastně tam bylo tři takové skupiny. No ano. První byli ty staří profesoři. Ti odešli. Ty od nás brzo odešli. Potom tam byli lidi, jako kteří přišli z jiných fakult, jako třeba Eduard Vlček. To byly spíš výjimky, že? To spíš byly výjimky. Na novou fakultu většinou lidé dobrovolně nejdou. Jasně, ale pro ty pozitivně právní předměty tam byly až na výjimky třeba. Právě ten Borek Pospíšil přišel taky z Prahy, že nebo Eliáš, ale to byly z 90% lidí, kteří přišli z praxe, takže oni to uměli většinou podat. Že uměli skloubit tu teorii z praxe, což dneska. Já teď v této souvislosti bych vzpomenul doktora Hvíždě, který byl tedy odborník na hospodářské právo. Dovedl zajímavě vyprávět, přestože to byl tedy čistě praktik, tak dovedl i ty problém. Takže je faktem, že tam bylo spoustu těch lidí, kteří přišli na základě konkurzu přímo tedy z praxe. To byla většina od docenta Webery kteří zde byli. A my, když jsme ještě začínali, já bych jenom řekl jeden takový rys, že jaksi oni přišli z praxe, ale jaksi si to akademického života neužili. Ano. Že fakulta nefungovala. Ano. Nebyli unaveni tím, že jako zase promoce a zase ono. Tak tady bylo to, že opravdu se na věci těšili, takže si vzpomenu na naši tedy imatrikulaci, kde v podstatě byli všichni učitelé fakulty, protože pro ně to byla velká slavnost, protože jsme ještě žádnou promoci v té době neměli, tak to byla taková největší vlastně ta univerzitní festivita. A i na promoce jsme chodívali, dělali jsme takzvané křoví, tam z každé katedry přišel jeden až dva lidi, a ne, že bychom tam chodili neradi. Takže to bylo, mimochodem vzpomenu i na to, že když byly tedy studentské večírky, třeba naši ročníkové, takže se jich účastnili učitele, což dneska by nebylo rozhodně zvykem. Jako nejraději vzpomínám na ty večírky, co byly na lodi na přehradě, jako tam loď vyplula a veselili jsme se a nebylo možné už odejít z toho veselení. takže jako tam bylo taky spoustu těch učitelů, kteří se velmi dobře bavili, jako vzpomínám si, že tam tančili a přitom jak vyskakovali, tak myslím docent Turek jako vrazil hlavou o strop, takže jako vidíte, že tam nebylo, že by tam seděli a dělali moudré muže, ale že se tam poměrně veselé. Já jsem viděl Borka Pospíšila tancovat, no, to byl taky nějaký večer s očky. Říkám, jako tenkrát jako bylo všechno nové a takový ten, bychom řekli, ten pocit toho nového, byl nejen v těch studentech, ale i v těch učitelích. Jako, takže to nás jako dost ovlivňovalo. Já se přiznám, že
mě tedy vysoká škola, jako, že mě to bavilo, že jsem chodil na všechny ty přednášky, to už ke konci už jsem nechodil na všechny, ale z těch prvních dvou ročníků jsem chodil na všechno, protože mě to prostě bavilo, ne proto, co říkali, ale taky, že jsem si užíval té vysoké školy, jako jo, prostě bylo to něco jiného, než tedy to biflování na střední škole, tak to mě jako bavilo. Mluvili jsme tady o doktoru Urfusovi, pozdějším profesoru Urfusovi, to byl pro mě tedy, jako bych řekl, učitel, který na mě zanechal největší jako dojem, protože nás učil taky ty všeobecné dějiny, práva si vzpomínám, že nás učil v oboru těch barbarských zákoníků a další. A on měl zajímavý tedy výklady a současně, jak si byl velmi, velmi solidní tedy k studentům, dovedl se k ním chovat velmi, velmi tak, jak si jako, že je bral jako kolegy, opravdu tak, jak by to mělo být na fakultě. A já sám, když jsem jako začínal, tak jsem u něho hledal takovou jaksi oporu, jak to vždycky bývá, když někdo s něčím začne, tak se začne dívat, který ten z těch učitelů by mu mohl pomoci. A takže na něho tedy rád vzpomínám, protože u něho jsem dělal svočku a potom i diplomku a další věci, takže to byl pro mě velký zážitek. Nastoupil jsem na jeho místo, protože bohužel jsem ho nemohl potom. Já jsem ho poznal. Samozřejmě ono povídání o učiteli, to je samostatný obrovský téma, ke kterému se možná dostaneme, ale abychom se dostali ještě k některým těm dalším předmětům, které tedy jsme museli absolvovat, poněvadž samozřejmě tehdy na té fakultě nebyly jenom tedy teoretické disciplíny a pozitivně právní disciplíny, ale bylo na to nabaleno ještě další disciplíny, které doteď jsem nepochopil, proč tam vlastně byly. Že? To byl jednak marxismus, marxistické disciplíny, jednak tělocvik, jednak jazyky, že a potom ještě vojenská příprava. To byly čtyři, které nám mnohdy dali víc zabrat než tedy nějaký občanský právo třeba. Že? Když tak můžeme začít marxismem, něco si už o tom řekl. Ten marxismus byl rozdělen do čtyřech předmětů, v každém ročníku byl samostatný předmět jeden. V prvním ročníku, to už si zmínil, byly dějiny dělnického hnutí nebo dějiny KSČ. To ještě bylo stravitel, to byl historický. To byla jenom historie, která byla speciálně zaměřena sociálního hnutí, takže ano, to bylo stravitelný. Tehdy, já si pamatuju, na seminářích nás měl nějaký doktor Vespalec, což byl ředitel gymnázia v Kuřimi. Jo? A já nevím, co učil v Kuřimi na tom gymnáziu, ale určitě ne tedy dějiny, takže on to tak jako bral. A jeho specialita byla přepadení židovských kasáren. Jo? A k tomu se vždycky dostal. On to měl fakt promyšlený, přesně jak oni se seskali v hospodě a tam jedli škvarky a popěli slihovici a kolik autobusů bylo a tak dále. Takže od té doby tohle téma mám taky rád. Jo? Takže ten marxismus začínal celkem některý sympatický, ale tedy přijatelný. Jo? V druhém ročníku, to už si zmínil, byla filozofie. Já si na profesora Macháčka nepamatuju úplně, že já jsem na rozdíl od tebe na přednášky moc nechodil, jo? Ale my jsme měli na semináři nějakého Vlčka. Myslím, že jsem měl Miroslav Vlček. A to byla taky taková svěrázná postavička, o kterém se vědělo, že vždycky několik měsíců v roce stravili blázinci. Jo? No, to je pravda. Jo? Já jsem tam skládal zkoušku. Já tak daleko, ne? Ale, jo, tak jako my jsme přišli a
Sedli jsme si na lavičku, tedy v tom parku, na psychiatrické léčebny a tam jsme skládali zkoušku, takže nevím, jestli to nebylo tenkrát jako politicky provokativní. No, nebo jestli je platná do dnes ta zkouška. Je faktem, jako, že člověk nesměl u toho oboru moc přemýšlet. Ne, já jsem, tomu se chci dostat. U toho Vlčka jsem jako jednou řekl, co si myslím, a řekl, tak soudru Bílý nám tady shrnul všechny revizionistické názory, tak potom jsem říkal radši. Ne, přesně, tak jako, ale jako, navíc jsem o něm říkal, to byla pravda, to jsem viděl, že v době, když zrovna nebyl teda v tom ústavu, tak psal básničky do rudého práva. Jo? No, ale já bych ještě zdůraznil, když ho člověk viděl, on to byl takový člověk velmi astenický, malý, jako, takový jako viděli jste nemocného člověka, takže to byl, ani byste neřekli, že toto je učitel, byl takový dost. Takže i ta filozofie, řekněme nějak, tedy byla pro nás stravitelná, ale pak přišla politická ekonomie, to byl horor, doslova, tedy poněvadž to nás učil tedy nějaký docent Loula. Který to fakt bral vážně. On dokonce napsal nějaký skripta k tomu, a ono to bylo asi dokonce 3 semestry, nebo co to a to ještě byla napojená předmět úsekové ekonomiky, který učila inženýrka Štreková, který působil externě, a takže to bylo společně, to byl ten obrovský, a to se učilo z takové tlusté knížky, přeložené sovětskými autory, a ta politická ekonomie se členila do dvou částí. Jednak kapitalismus, jednak socialismus. Ten kapitalismus, ten byl srozumitelný, protože to psal ten Marx, jo, a to psal pro ty dělníky, takže to psal ještě relativně srozumitelně. Ale ten socialismus, to už byla snůška teorií nějakých sovětských, že, které, a to se nedalo pochopit, takže to se musel naučit z paměti. A to jako byla dost jako dřina vůbec tedy, jak si tento předmět překousat, že? A taková abstrakce, že? Absolutně, ne. Není ani společnou s realitou. Ne, zejména ta ekonomie socialismu, to byla doslova služka teoretických frází, nic jiného, že? A pak přišla vrchol všech nesmyslů doslova, vědecký komunismus, což bylo ve čtvrtém ročníku, což nás učil tedy docent Neveselý. Naštěstí to učil člověk, který to bral tak trošku s nadhledem, aspoň já se proti s Neveselým mám celkem dobré zkušenosti jsem měl, ale to byl předmět, který vůbec jako to. To bylo ještě horší než ta politická ekonomie, to byl úplně slepenec nesmyslných teorií, frází a tak dále. Takže to jsme prošli celkem a to jsme ještě... U docenta Neveselého, on totiž přišel na fakultu velmi bojovné pozici, že on původně jako učil na JAMU, jo? A ty herci mu tedy dávali, nebo ty umělci, co tam byli, mu dávali najevo, co si o jeho oboru myslí a dosti nevybíravě. Takže on už přišel jako s takovou, bychom řekli, dopředu tedy, že ty studenty musí dostat potlak. Jo? Takže často on byl až v tomto směru jako takový výbojný až agresivní, že sám měl pocit, že si myslíme to, co ty studenti z JAMU, takže to jako je faktem, že to byl takový obor. To byl starý. No a to jsme ještě měli štěstí, že jsme takhle prošli, ale potom v budoucnu z toho byl státnice dobor. To byl státnice, co jsme naštěstí nezažili, to už si vůbec nemůžu představit. No. A trošku tady s těma to oborama souvisí i finanční právo, že to bylo taky jako, mělo krásný název finanční právo, ale ve skutečnosti to žádný finanční právo nebylo, ale nějaký direktivní, jako bychom řekli, přeskupování fondů a dotací a takové. Státní rozpočet se nakolají učili. No, takže, no a ještě díky doktoru později profesoru Zahálkovi se z toho stalo postrach studentů. Dalším takovým oborem, který byl právě vždycky, byly jazyky. Že? Ty jsou na fakultě konečně dodnes. Každý musel složit zkoušky dvě, jedna z ruštiny, což bylo obligatorní, povinné,
a jednak potom z nějakého základního jazyka. Zejména na tu ruštinu mám velmi špatné zkušenosti, protože tehdy nás učil nějaký doktor Hejč, který byl děsně steklej člověk. Jo. Takže celý ten seminář skládal z toho, že na nás neustále ječe, jaký jsme pitomci, a jak to neumíme a tak dále, takže jsme z toho spíli vystresovali. A navíc on ten seminář začínal v pondělí ve 6:45, tedy výuka začínala už ráno ve 6:45, takže začínal týden tady tím, to bylo celý týden zkažený samozřejmě tím, že... A pak tady byly některé ty západní jazyky, což byla němčina nebo angličtina, jestli se učila francouzština, to nevím přesně, asi ne. A to učila zejména nějaká Marta Tejšlova, která byla zpočátku dokonce vedoucí toho oddělení jazyků, a to byla naopak velmi noblesní dáma, na kterou vzpomíná velmi rád, poněvadž jsem se s ní dokonce potom také trochu zblížil, tady sídlili naproti. I byla tady ještě v 90. letech, externě tady ještě působila a ona, jak si byla zvyklá, se pohybovala v takové té, řekněme tomu, vyšší společnosti, protože její manžel byl akademik Tejšl, který byl zakladatelem dětské nemocnice v Brně a dodnes tam má vistu a tak dále. Takže jako to byla perfektní dáma, chodila perfektně oblečená, uměla ty jazyky perfektně a tak dále. Takže ta to trošku zlučtila. No a pak tam přicházeli někteří ti mladí. No nezapomeňme, že ještě jeden z jazyků byl ten mrtvý a to byla latina. Ano, přesně tak. Latina, který byl ovšem volitelný předmět, ale nevím, s čím alternoval teda. Také nevím. To nevím, s čím alternoval, ale byl to volitelný předmět a my jsme si ho zvolili. A zpočátku totiž údajně, a to jsme nezažili, to učil Bulín, ale nás to učil doktor Seifried. A to byla spíš taková legrace, protože mám pocit, že jsme za celé semestr skončili, ona psala skripta k tomu, že? A mám pocit, že jsme za celý semestr skončili asi u 3. kapitoly, tak nějak, že? Nebo 4. tak nějak, prostě ono to vždycky začalo, ona nám řekla nějakých pár frází a pak se šel do hospody. Že? No ale on to v podstatě vedl tak, že nám akorát vysvětlil, jak se ty latinské texty mají číst, protože já jsem latinu měl teda, ale povinnou teda na střední škole, tak to mě jaksi jako tak nebyl žádný problém. A zajímavá byla zkouška, protože se zkoušelo tím, že se četl text a kdo ho hezky přečetl, tak dostal. Promiň, tady byla jedna věc, což dneska už nikdo neví, co to je, ale my jsme ani tehdy nevěděli, co to je. Tehdy byl takzvaný klasifikovaný zápočet. A to bylo, mám pocit, jenom tady z tohoto. Takzvaný klasifikovaný zápočet, což v podstatě byla zkouška, protože tam dostávali jsme známku normálně a říkal jsem klasifikovaný zápočet. Proč to bylo, to nikdo nepochopil, proč to tak je. Někdo to prostě určil. A myslím, že z jiných předmětů to už potom nebylo. Takže to byly jazyky. No a pak tedy takovou humornější vložku se můžeme dodat, to byla vojenská příprava. Ty jsi chodil na vojenskou přípravu? Samozřejmě. No, já bych o tom mohl vykládat, protože ty jsi nechodil, jak víc. Já jsem chodil, Jo. Já jsem štátskripl byl až po fakultě se dostal. Je faktem jedna věc, když máme mluvit o všech věcech spíš z pozitivnější stránky, že tady ta vojna nás jaksi jako zbližila. Ale to negativní slova smysl, přesně tak totiž. Když se to dalo popsat, ono to začínalo vlastně doma. My jsme chodili na cvičiště na Karlově hoře, Montevu, že? A začalo to robit. My jsme měli ty uniformy doma, v šatníku. A to byly uniformy, to bylo něco strašné, to nebyly běžné uniformy, ve kterých chodili kopřiváče. To byly kopřiváče z první, druhé světové války, nebo z nějaké války, 30 leté nebo co, že jo? Takže si člověk oblíkl, vyšel ven a já jsem naštěstí zastávku tramvaje měl hned u domu, takže jsem vezl do tramvaje, v té tramvaje se na tebe každý díval, co to je, jestli jdeš natáčet nějaký historický film nebo jako z nějakého maškárního válu, protože každý se o tebe, tak to má výhodu, že tě pustili se mnou, poněvadž každý šel o tebe dál, jo. A pak jsme teda přišli na tu Karlovy horu, kde jsme dělali různé takové hlouposti, jako pořadová cvičení a taktická cvičení. Hlavně začínal každý den tím,
že se kontrolovalo, jako jako má člověk výstroj. Ano. Takže ano. Já se od té doby jsem získal velkou averzi čištění bot, jako se přiznám, že to dělá vždycky někdo jiný v domácnosti než já, jo? Mě to jako rozčiluje. Právě od té vojny vznikl ten negativní pocit. A druhá věc, což pro mě třeba nebylo tak problematické, ale pro mnoho těch studentů, uvědomuje si, že tenkrát se nosili dlouhé vlasy, no, a ostříhat se tedy znamenalo, že téměř jako by ztratili svoji tvář, mám pocit. Ještě, no, já jsem kvůli tomu musel odložit svatbu. Já jsem si řekl, na fotkách bych vypadal hrozně, takže jsem odložil o několik měsíců svatbu. A tak každý ráno kolem nás běhali ty důstojníci a sledovali, jestli nemáme dlouhé vlasy, protože někteří chytře ty vlasy vyčesávali do té brigady, do té lodičky, jako, a tam je různě schovávali a oni je takhle objevovali potom, že musí jít k holičovi a tak dále. Takže byly z toho strašné problémy, protože oni víceméně nás vlastně neměli nějakým způsobem jako disciplinovat, tady tohle bylo jediné, kde se mohli vyřádit. Tady ale musíme říct a udělat jednu výjimku, protože jsme si řekli předtím, že nebudeme moc jak učitele nějak hánět a pomlouvat a tohle. Tady musíme udělat jednu výjimku, protože na učitele samozřejmě jsou různé názory, ale na jednoho učitele byl unizono jediný názor, a to byl podplukovník Silovský. To byla figurka doslova, jako kdyby vyskočila z Černých baronů. Jo? To byl úplný debil. Jo? To jako ty se podepíše jako všichni. Jenom jeho obličej. Jo? On měl takový ten trošku jako ruský obličej, jo? S takovým tím zvednutým nosem, tím pršákem. A byl to člověk zakomplexovaný, který si vždycky vybíral nějakého studenta, ano. Toho několik dnů jako učí, potom zase přišel k někomu jinému, ale v podstatě on musel někoho nenávidět. No. A on to skutečně bral vážně, on si dopravdy myslel, že prostě s náma tu třetí světovou válku vyhraje. Já nevím, jestli si to myslel, ale aspoň tam před náma to předstíhl. No, určitě si pamatuješ, a teď si měl taktický cvičení, jo? A on to měl fakt jako promyšlený, a teď začínal do... Představte si, studenti, jak na nás útočí vojska Bundeswehru a ty... 58. motorizovaná jednotka Bundeswehru. Přesně, on i ty tanky zná názvy těch tanků a tak dále. Takže to bylo, a to čas jsem nesměl smát. Já jsem říkal, že by nás nevzali ani do NATO, kdyby věděli, kolikrát jsme Bundeswehr vyhnali z Brna. Jako. Jo, takže to bylo... To bylo, ale takže jsme tam dělali takový různý... Nejkrásnější bylo, že nám jednou řekl, že my jsme všichni pitomci a že on nám ukáže na té to ružení na dvorku, jak se má útočit. No. A teď tam zalehl, převracel se z břicha na záda a takové věci. Potom jsem se dozvěděl, že to je dokonce zakázané, že to se vůbec nemá dělat. Takže on všechno, co dělal, tak to vypadalo jako, že to viděl někde v partizánských filmech. A on, ještě když já jsem přišel na fakultu, tak ještě na záchodcích byli velmi nelichotivé. To byla skutečně legenda. Oni tam byli ty podplukovníci, myslím, že tři, včera s tím plukovníkem musí, a ti ostatní to byli normální, oni to brali jako povolání, tak musíme to tady s nimi udělat a tak dále. No a potom nakonec, totiž, ono to bylo vždycky ve středu, každou středu ve třetím a čtvrtém ročníku. Jo? A bylo to proto, že potom po absolvování fakulty, kdo toto řádně absolvoval, tak šel pouze na rok na vojnu, protože tedy byla dvouletá prezenční služba. Takže tady bylo nebezpečí, že to někdo neudělal, že to sice absolvuje dva roky, ale pak mu to neuznají. Jo? A to se myslím stalo v našem ročníku. Nevím o nikomu, že by se tak stalo. Já. Jenom jsem chtěl říct, že ti, kteří byli ti nejlepší, tak potom na vojně to těžce odnesli. Já si vzpomínám na kolegu Dudka, advokáta dneska, nebo už je po smrti, teda, myslím, že v Číně. A on byl vždycky takový vojenský typ, tak on nám vždycky velel. A odešel tedy do...
do jednotky, kde byli sami takoví ti cigáni a z těch sociálně slabých rodin a tak dále. A měl tu těžkou vojnu, protože s něma teda bylo velmi těžké pořízení, takže nám psal zoufalé dopisy, jak už má všechny cizopasníky, které se dají a tak dále. Takže ne vždycky všechno, když byl člověk na vojně dobrý, jako dnes. Já jsem byl špatný voják. Já jsem byl ten nejhorší. A ono to totiž nakonec vyústilo v měsíční cvičení ve Znojmě. No to bylo to. No to byla úplná hororovka, že? Takže to jsme o prázdninách byli ve Znojmě, v kasárnách normálně, hráli jsme tam doslova na vojáky. Jo? Takže jsme jezdili s obrnem a transportem. Na Čeradický kopec byl, se mi o něm ještě někdy zdá. S plnou polní běžím do Čeradického kopce a to bylo dosti teda zoufalý. Tam si zasedl na mě právě Silovský a já jsem musel, protože jsem neuměl, tak jsem musel pořád šplhat. Tak jsem samozřejmě mě nedostal dál než na metr. Nakonec ale dělali nějaké zkoušky snad závěreční, ne? Nebo já nevím. Na to už jsem nepamatuji. Ale je faktem, že díky tomu, a zřejmě postupu, který mě napsal Silovský, jsem se dostal ke strážní jednotce, jako jsem zbaven strážní služby. Takže to byla docela komická situace, takže jediné, co jsem mohl dělat, tak jsem dělal toho pomocníka dozorčího útvaru. No oni ti plukovníci, podplukovníci měli někdy strach, jako protože tam jsme stříleli s ostrojima. Takže to celý Znojm byl schováno ve sklepě, my jsme stříleli s ostrojima a oni fakt měli strach, že se něco stane. Jo? No to když jsme v Mašovicích stříleli a to mě ani nedali jako naházení granátu, protože měli pocit, že by zahynul jistem. No. Protože já jsem házet vůbec neuměl, takže mě strčili na nějaké budky, která byla oplechovaná a já jsem tam měl hlásit, kdo co hodil. Takže to byly takové situace, jako ono to bylo opravdu tristní a mně se vždycky zdálo v těch pozdějším studiu, že je dlouhá vojna a mezi tím krátký týden, jakože vždycky pořád jsem měl pocit, že... Všechny to týden, pamatuju akorát ten postřed vždycky. Ale je faktem, že tam mohlo být taky spoustu neštěstí, které se tam jenom náhodou nestali, že třeba se kluci schovali pod auto a on se rozjelo a takový. A vzpomínám, že jsme měli v pondělí tedy cvičení a tam bylo: v dnešní hodině se naučíme řídit obrněný transport OT, myslím 53 nebo kolik to bylo, OTčka a všichni byli po vycházce, mnozí z nich ještě nebyli střízliví, protože to vedlo k tomu, že to, no a teď ono to má teda, jako to OTčko má, jako je to dost těžký. My jsme to cvičili na tom písku, co tam je u Znojma, jako na tom Čeraďáku. No a málem se tam auto převrátil, jeden si nevšiml a přerazil stromy. Jako... Takže je faktem, že stát se mohlo leccos, protože jsme tyhle věci dělali. Když mluvíme o těch vojácích, tak je zajímavé, že my jsme tam měli nějakého chlapíka, který nám vydával zbraně. Já ho vždycky s cigaretou ho pořád tady vidím. A on teda byl zbrojmistrem, jakoby nám to. Potom jsem se teprve po roce 80 dozvěděl, že to byl nějaký pan Krčmář a že to byl nějaký velký bojovník, jako bychom řekli, na západní frontě. Takže ten tam jaksi jako sloužil tak v takovémto postavení. Jo. Šéf toho útvaru byl nějaký Slovák, který vždycky říkal, že jsme tam pochodovali, jen dupejte, jako, když to prochodíte, dáme vám nové boty, takže to byla ta situace. Takže vojna jako pro ty muže na studiu znamená taky jeden z velkých úseků, bychom řekli. To teda jo. Ještě jenom pro doplnění, v tu středu holky měly civilní obranu. To ani nevím. No, to je normální, tak jo. Měli si, a co tam dělali, to nevím. To já vůbec nevím.
To už jsem byl asi ženatý, ale nikdy jsem o tom... On to asi neměl, ale jako neměl ženatý krát dva roky, tak nevím. Celou dobu, ty dva roky, ale nějakou dobu tam je. Takže to by stačilo, myslím, že ty legrace by bylo dost, že... A jako o vojně se dá vždycky vykládat. No právě, no to je jediné. Bylo těžko, ale potom se vykládá, jak se tankem jezdilo do hospody, že jo? Snad ještě na závěr, to jsme totiž neřekli, poněvadž, jak jsme řekli, ono to mělo svoje pozitiva, svoje negativa. Takové výrazné pozitivum byla organizace studentů. Jo? Samozřejmě přednáška, semináře. A semináře byly to, takže hned v prvním ročníku administrativní oddělení byly vytvořeny seminární skupiny. Seminární skupiny, a tato seminární skupina šla celou dobu po 5,5 let, tedy jak, to bylo jako prostě na střední škole, že, což bylo jak podle mě výrazné pozitivum, ti lidi se poznali, žili i spolu mimo. Hlavně, já bych to oceňoval v tom, že když já mám teď seminář, tak se nikdo nepřihlásí, protože se stydí před těma lidma cizíma promluvit. Ale tak to v té semináři vznikl takový, bychom řekli, pocit důvěry, takže ty lidi se nebáli třeba na těch seminářích. Ano, znali se, po semináři šli do hospody. A i teď, když se setkáváme jako ročník, tak si sedáme podle těch kruhů takzvaných, které jako byly, ty lidi jsme se znali nejlíp. A ještě, a to zase spíš bylo negativu, každá seminární skupina měla svého seminárního učitele a vedle a toho byli ještě ročníkoví učitele. Takže v podstatě kromě akademických funkcionářů na fakultě, a myslím, že byli prostě všichni učitelé v nějaké funkci, seminární učitele nebo učitele ročníku. Mimo jiné, jako všichni se spali spíš do těch učitelů ročníku, to bylo placený, když to seminární učitelé. A to byly funkce, které byly úplně k ničemu, poněvadž on ten učitel měl nějak si pomáhat s těma, s problémama nebo co on takto. Nakonec mělo jediné význam, že na nás psali posudky. Že? No takže, tím bychom možná mohli i dalo by se vykládat o leda s čem, když tak se v tom budeme pokračovat někdy, zejména u těch učitelů, pokud budou ohlasy, a tím bychom mohli dneska skončit, pane kolego.